Tak on je navoňaný profesůrek, který dobře vypadá, umí dobře dělat s rukama, řeč těla a tak podobně. Tak ho naučili ty správné fráze, ty správné názory o Babišově drahotě, byl sebevědomý, stíral ty věci a tak. Ale dneska už je to člověk, který v té televizi si je sám sebou nejistý, protože na jedné straně jsou jeho staré názory, to jsou ty, že Evropská unie je neschopná, to skutečně Petr Fiala v letech 2014 říkal. Pak jsou tam ty názory, co mluvil před volbama, že nebude zvyšovat daně a tak podobně. A teď tam chudák ještě musí dostat ty keci, aby obhájil, proč ty daně zvýšil. Takže v Petru Fialovi žijou tři různé retorické osobnosti a v tom se prostě nedá vyznat. A co vy? Souhlasíte s vládou Petra Fialy? Ne? Přiložte ruku k dílu a podepište petici za demisi vlády na www.vladobudiček.cz. Odkaz máte tady.